je příliv, tak Kongaj vypadá úplně jinak. Moc hezky. Bye bye. Tak na Kokradan jsme se nepodívali na výletě, tak aspoň cestou na Lipe, na něm nabíráme lidi. No a plážička pěkná. Asi tady bude taky prdlajs, ale. Cesta z Kongaj na Kolipe je za 1600 W na osu. Naše cesta s třema zastávkama trvala 2,5 hodiny. Greenview Resort. S moskytěrou. Ve dřevě. Koupelnička, záchod. 950 korun za osobu na noc. A na pláž je to kousíček. Tak jsme na Kolipe a to byl vlastně náš úplně nejhlavnější cíl celý dovolený. Když jsme se rozhodli, že po druhý vyrazíme do Thajska, tak celou cestu jsme uspůsobili tomu, že chceme vidět Kolipe, na který jsme měli nejlepší recenze, ať už lidí, který jsme potkali na první dovolený, nebo i z nějakých těch komunikačních serverů o cestování. Taky to je důvod, proč vlastně trávíme celý, dejme tomu 20 dní na andamanském pobřeží, protože Kolipe je úplně nejníž. A aby jsme zabránili nějakému dlouhatánskému cestování, tak nejedeme ani na sever, ani na východ na Koh Samui. Na severu už jsme byli, na Koh Samui taky. Když vyrazíte do Thajska, tak si to můžete naplánovat, buď to všechno dopředu, to je první možnost, anebo plánovat až tady. Mít jenom nějaký ten hrubý odhad. Pokud to budete mít všechno naplánovaný, tak si vlastně díky tomu, že rezervace na Bookingu si můžete udělat dopředu a většinu míst můžete zaplatit až na místě s tím, že máte třeba 3 dny předem nebo týden předem storno, někde 14 dní. Takže to můžete plánovat klidně půl roku, nemusíte to všechno řešit na poslední chvíli. Zas na druhou stranu, pokud se potom během té dovolené třeba rozhodnete, že byste to chtěli změnit, tak už to třeba nejde. Takže to je jakoby malá nevýhoda toho. A nebo teda můžete mít nějaký hrubý odhad a pak se rozhodovat na místě, jestli pojedete tam, nebo tam, nebo tam. Ale pak vás čeká samozřejmě nějaký ten večer u internetu, který tady není úplně nejrychlejší, a vybírání ubytování třeba i na příští večer a pak cestu a transfer a podobně. Takže zase tohle odpadá, když to máte všechno naplánovaný dopředu. My jsme to měli naplánovaný, rozhodli jsme se 2 měsíce dopředu a víceméně na začátku ledna už jsme měli celou tu cestu jakoby hotovou. Tyhle pláži se tu říká Pattaya Beach. Je to na jihu ostrova, parkuje tu většina lodí. Tady je náš rezort. A nejsvětlejší písek vůbec. To je úplně bílá. No, tak vyrazíme vstříc nočním uličkám na Kolipe. Po 5 dnech víceméně večerního klidu a 2 nocí na Kongaj, kde bylo úplný mrtvo. By to tady soudě podle recenzí a i toho, kolik je tady barových restaurací na pláži, mohlo být trošku živější.
vztahu Thajců ke kočkám nejlíp hovoří následující. Kočička tady prostě drze hajá na stole. To je strašidelný. Před 4 hodinama ta voda byla asi 10 metrů dál a najednou těsně před těma stolama. Takže v té tmě.